posledních sil jí moc nezbývá. I když se brání, tak ví, že taky má den, kdy se kácí všechno, co začíná. Vedle mě už na festivalu Art for All stojí Zbyněk Drda. Já jsem ho poprosil, aby se mnou prohodil pár slov. Ahoj Zbyňku. Čau, ahoj, zdravím všechny. Prosím tě, Zbyňku, já vím, že ty máš teďka novou kapelu. Já jsem viděl spojení akustických kytar, elektrických kytar, dokonce africké bubny. Pověz mi něco o tomto novém projektu. Je to takové trošku netradiční. Já jsem si říkal, jak dál směřoval vlastně svoji dráhu nebo svoji muziku vůbec, a rozhodl jsem se proto udělat netradiční takový trošku spojení, a to je právě ta akustická verze plus nějaké jakože zajímavé instrumenty, což je třeba kachon a tak dále. Takže doufám, že to bude fungovat. Jsme spolu teprve chvilku, asi 3 týdny, měli jsme několik vystoupení, takže zatím se to líbilo a uvidíme, jak to pojede dál. Já jsem četl, že vy si mimo to, že si rozumíte jenom po té hudební stránce, tak jste i super parta kamarádů. To je taky asi dobrý základ pro tu kvalitní hudbu, že? Já si myslím, že to je takový ten úplně základní základ ze všeho, protože jak se ty lidi nerozumí jako po osobní stránce, jak to nemůže fungovat, a kluci jsou úžasní, jsou to mladí, energický, prostě všechno chápající, energii překypící lidi, takže to funguje výborně po téhle stránce. Ty teďka chystáš novou desku a bude tam právě i nová kapela. Chystáte spolu nějaký společný už duet nebo společný písničky? Takhle, já třeba s jedním členem z kapely, s Ondrou Gorčíkem, natáčíme už desku, takže ten už je takový jako víc zapojený do té desky, ale co je, myslím si, že aktuálnější je nový videoklip, který se vlastně točil první lokace asi před týdnem, a další lokace se bude točit za 3 dny, takže doufám, že to dobře opadne a diváci se můžou těšit asi tak zhruba ke konci září. Zbyňku, já vím, že ty jsi vyhrál 3. řadu Superstar, ale mě by zajímalo, jak jsi vůbec dostal k muzice, jak jsi se dostal do toho víru hudební scény České republiky? Tak já už jsem od malinka, tak jako my rodina jako taková jsme založený hrozně sportovně, takže 12 let karate, 6 let plavání, závodně, tenis, lyže, všechno možné, ale já jsem si začal pobrukovávat doma a naši mě hodili do základní umělecké školy Jana Amose Komenského, a tam jsem byl asi 6 let a potom 4 roky vlastně pouhý zpívání. A byla konzervatoř teda jasná volba po té základní umělecké škole? Já nemám konzervatoř, já jsem si přemýšlel trošku dozadu, protože chci mít asi nějaké vzdělání trošku jiné, takže jsem se vydal dráhu ekonomie, takže obchodní akademie střední, a teďka studuju na Vysoké škole finanční a správní v Praze. Jo, tak to se teda omlouvám, že jsem tě dal do roli konzervatoře. Já vím, že totiž právě při Superstar se řešila škola možná Jaroslava Ješka, jestli si vzpomínám dobře. Je to pravda, já jsem uvažoval, jestli jít, nejít, ale nakonec jsem zvolil tu variantu, protože jsem měl tolik času, soukromých hodin zpěvu, a k tomu ještě vlastně studuju tu ekonomickou školu. Já se zeptám, vystupoval jsi tady na Art for All, benefičním koncertu Galerie Linhardt. Jaký máš ty vztah k výtvarnému umění, jelikož na pódiu jsou krásné obrazy? No, já maluju trošičku, já teda začínám, jo? Já jsem věnuju hodně muzice jako sportu, ale to malování mě chytlo, zatím se to nikomu nelíbí, ale to mě nemůže odradit vůbec v žádném případě, takže si maluju tak jako do šuplíku nějaké svoje věci a doufám, že třeba možná po čase budu moct jako dárek někomu dát svůj obraz, což by bylo úplně úžasné. Jo. Takže až jenom budeš slavnej, tak z toho šuplíku to vytáhneš a je to. Jasně, to je skvělá investice přece. Na říjen se plánuje premiéra nového multimediálního muzikalu Na háči, kde právě ty taky stvárníš jednu důležitou roli. Co mi o ní povíš? Pověz mi něco víc. Je to hrozně důležitá role, já si myslím, tak jedna ta ze zásadních. Je to role homosexuálního žáka fakulty sociologie, a já jsem teda heterosexuál, nicméně... Nicméně se snažím dostat do té role, a já musím říct, že já jsem se trošku těm muzikálům bránil, protože jsem chtěl dělat vlastní solovou dráhu, jezdit s kapelou, což se zaplatpámu daří, ale tady ten projekt mě natchnul natolik, že jsem byl svolný do toho jít, a jsem hrozně rád, protože teďka zkoušíme už XY týdnů a vypadá to, že to bude hrozně velký masakr, takže všichni diváky zvu premiére 4. října v Pyramidě v Holešovicích. Takže říkáš, ať heterosexuál, tak do role homosexuála se zžil a bereš to s verbou a
Takhle, ono to není až tak vidět. Ono se to vlastně rozklíčuje až na konci toho muzikálu, jo? Což bych asi neměl prozrazovat, teďka mi to došlo. Ale nicméně, to samotné téma je hrozně aktuální. Týká se Facebooku, Twitteru a tak dále. Je to na háči vlastně samotný název toho muzikálu na háči. Není o tom, že tam budeme běhat na zíbře, by to byla pro mě hrozná ostuda, ale je to o tom odkrýt svoje duše, protože každý se skrývá pod jinými niky na internetu, vydává se za někým jiným a je to o tom, že ta parta se pak reálně setká na tom pódiu nebo v určitém prostředí a reprezentuje nebo prezentuje se úplně jinak. Jo? Takže to je v tom zajímavé, je to fakt super. Vypadá na opravdu zajímavý projekt. Já teďka zkusím trošku z jiného soudku. Já vím, že ty velice dobře gavaríš parusky, nebo teda po česky mluvíš rusky. Mohl bys říct něco divákům a fanouškům televize All Television, něco rusky? Já si myslím, že určitě, takhle spatral. Já pozdravuju všech z All Television, přijďte na náš muzikál, který bude v Praze. My určitě budeme rádi. Super, já ti velice děkuju za rozhovor. Díky. Měj se pěkně, ať ti to jde a určitě toho využijte, abyste se podívat nejenom na Naháče, ale i na další Zbyňkovy projekty. Díky.